Rádi chodíte do velkých nákupních center koupit si něco pro radost? Fascinují vás nové věci, nové boty, nové mobilní telefony a televize? Zkrátka všechno nové? Ukážeme vám, jak tyto nové věci končí, když se stanou nepotřebnými. Všechno, co se stane pro vás nepotřebným a vyhodíte to do komunálního, tedy netříděného odpadu, se odváží do spaloven nebo na skládky. Pojďte se podívat, jaká je cesta tohoto odpadu a jaké suroviny můžou dále sloužit k takzvanému druhotnému zpracování. Nejvíce krajinu zatěžuje skládkování. Odpady zahrneme pod zem a ty tam zůstanou na věky. Krajina je kontaminovaná nebezpečnými látkami. Je to to nejhorší pro životní prostředí, co můžeme udělat. Tato forma je nejekonomičtější, ale není příliš efektivní z hlediska ochrany životního prostředí a je nehospodárná z pohledu spotřeby omezených zásob surovin. Druhá možnost, jak se odpadu zbavit, jsou spalovny. Je to moderní, efektivní technologie, díky které vzniká teplo. To je užitečné. Ale protože spalujeme odpad, který do spaloven nepatří, spotřebováváme zbytečně některé cenné přírodní zdroje. Není to však nutné, aby v kotlích skončil veškerý odpad. Cesta recyklace opětovné využití materiálů díky moderním technologiím je správnou volbou. Sice se na konci svého života stanou odpadem pro spalovny, ale předtím může plast 20x až 30x posloužit novému účelu, papír až 6x. Druhotné zpracování odpadu tak snižuje zátěž na životní prostředí. Jednou z těchto surovin je ropa. Složitou chemickou cestou z ní vyrábíme plastové výrobky. Plast je materiál, který nás obklopuje doslova všude. Papír, který se vyrábí z celulózy, je také obnovitelná surovina. Ta je organická a jeho tříděním získáváme cenný materiál, který dokážeme 7x po sobě recyklovat. V elektronických zařízeních, které nás obklopují, je velké množství cenných kovů. Díky recyklaci získáváme zpět materiály jako měď, zlato a různé jiné kovy. A tímto procesem dokážeme materiál ze starých zařízení opět zpracovat. Snižujeme jak energetickou zátěž na jejich těžbu, tak především šetříme přírodní zdroje. Snižujeme množství produktů a tím snižujeme i množství odpadu. Myslete na to, že vše, co vyhodíte do odpadu, může být surovina. Je to náš domov, naše planeta, která má omezené množství přírodních surovin a omezené možnosti je obnovovat. A to je náš domov, ve kterém chceme žít.